Postupy na rady, říká na kořice, na kořice. Poštílí z velké dáky, gól! Dobře víme, co se v těchto chvílách děje u nás doma, vážení diváci. Výborně, výborně, Věrka. Krásná představa, přátelé, krásná. Je to pravda, dokázal to. Panenka. Gól! Jsme majstři Evropy. Pepi Kujiště, nový gól! To snadte jim. Gól, Kubík. Výborně, přišla. Tak Jan Železný. Pište dějiny, Česká republika vyhrála zimní olympijské hry v ledním hokeji. Vítám vás při sledování záznamu utkání Československo-Sovětský svaz z mistrovství světa 1971 a vítám také brankáře československého týmu Jiřího Holečka. Ahoj, zdravím všechny diváky. No a hned vidíme první šanci naší zahajovací formace Kochta Nedomanský a Jiří Holík, proti které se položil na led Viktor Konovalenko. Pro něj to byl poslední zápas za Sovětský svaz. Už byl rozhodnutý skončit a dochytat ještě jednu sezónu ve svém milovaném klubu Torpedo Gorky, ale tohle měla být jeho poslední mezinárodní akce. Že nebude chytat závěrečné utkání sborné proti Švédsku, to se rozhodlo až po tomto duelu. Vidíme útočnou akci sovětského týmu, který má na ledě první pětku Ragulin, Lubčenko, Viklov, Malce, Firsov, které čelí naše první formace, Suchý, Horešovský v obraně, Kochta, Nedomanský, Haas. Číslem 10 rozhodčí Jan Vičik, který řídil zápas spolu se Švýcarem Heinrichem Ehrenspergerem. Utkání v ženevské Laverne hale sledovalo 10 000 diváků. A místo prvního sovětského bloku půjde na led útok Michailov Petrov Karlamov už se svými čísly. Na střídání československého týmu reaguje i sovětská strana. Naši druhou formaci vede Richard Farda, na křídlech Eduard Novák a Josef Černý. Karlamov forčekuje a Eduard Novák posílá puk na opačnou stranu kluziště. Tam je František Pospíšil, nastupující znovu s Oldřichem Machačem. Pospíšil teď na podruhé zakládá útočnou akci, která ale končí ve středním pásmu. Josef Černý ztratil puk, pomáhá mu Eduard Novák. Proti němu vystartoval z obrany Kuskin, Machač. A Kuskin musí zpátky, za pukem spěchá také Josef Černý a jeho střela na Konovalenkovu branku nebyla přesná. A dvojice Machač Pospíšil, dojíždí puk zpátky, Karlamov napadá Machače. Farda v souboji s Petrovem. A tady je druhý sovětský bránce Davidov a rozjíždí se Boris Michailov. Zadovka na Karlamova nebyla přesná, navíc Karlamov atakovaný, ztratil rovnováhu, ale Michailov ještě pokračuje v akci, brání Josef Černý a tady je Karlamovova šance a dopadlo to dobře, Eduard Novák může vyvést puk do středního pásma, možná ještě dál. Znovu Karlamov a jeho nepřesná střela. Kuskin. Na ledě už je znovu první obranná dvojice Suchý, Horešovský, kterou v tomto utkání doplňoval ještě pátý bek, nováček národního mužstva Jiří Bubla a na ledě také Martinec Hlinka a Šťastný. Právě teď se Jiří Bubla dostává do akce proti Michailovi, Šadrin za brankou, ale hra přerušená. Hazovat se bude v našem obraném pásmu. No, Sověti vždycky měli silné mužstvo a teď tam byli hráči jako Michailov, Petrov, Karlamov, kteří se prosazovali standardně v každém utkání
A já už jsem teda věděl, kdo co z nich dělá, kdo bude zakončovat, takže jsem si na to dával pozor. A pozor musela dávat naše obrana i na třetí útok. Martiňuk, Strašinov, Šadrin. Teď Jiří Bubla v souboji se Šadrinem. Bohuslav Šťastný. V tomto turnaji tedy pardubická křídla, Martinec a Šťastný vedle Ivana Hlinky. Všimněte si, Vladimír Martinec v červené helmě, tehdy ještě nebyla povinná barva přilep jednotná, takže Jan Suchý ve žluté, jihlavské a Vladimír Martinec v červené. No to bylo zajímavé, protože žádný nařízení nebylo, takže hráči hráli v tom, na co byli zvyklí. A už rok vlastně měli pouze povinnost nosit na mistrovství světa ochranné přilby. Tady je sovětská střídačka, která zatím drží sérii neporazitelnosti na tomto turnaji a směřuje k titulu mistrů světa. A už vidíme Jana Suchého, který se hodně zahrál v tomhle utkání. A teď ho čeká obrana nejlepšího sovětského útoku Vikulov, Malcev, Firsov. Aleksandr Malcev na vhazování a proti němu znovu Václav Nedomanský. Nedomanský měl na křídle Jiřího Kochtu, což nebylo úplně typické. Je to zvláštní, protože Kochta byl typický center, ale zřejmě byla taková potřeba, že chybělo pravý křídlo, takže Jirka Kochta se na to místo postavil a zvládl to výborně. Původně neměl na mistrovství světa jet, ale v rodině Josefa Palečka, pardubického křídla, se vyskytla infekční žloutenka, takže na poslední chvíli se Kochta dostal do nominace a právě tady vznikla jeho velice úspěšná spolupráce s Václavem Domanským, kterou trenéři Pitner a Kostka uplatnili i na příštím šampionátu v Praze. Jiří Holík, levé křídlo této formace, Nedomanský posílá dopředu Kochtu a ten ujíždí po levé straně. Proti němu už jenom ránce Lučenko, Kochta střílí a Konovalenko nakonec nemusel zasahovat. Rána prosvištěla mimo. Souboj ve středním pásmu a je v něm znovu Kochta. Rozhodčí signalizuje offside, ale sovětský tým se dostal ke střele, Malcev nepřesně. Vikulov ještě pokračuje v akci, Lutčenko krátko vrací Vikulovovi, ten krouží v našem obraném pásmu. Tenhle útok táhl s Bornou na tomto turnaji a teď střela, Firsov se snaží dorážet, ještě Malcev a Jiří Holeček teď na dvakrát s hokejkou puštěnou na ledě dokázal zastavit tuhle první sovětskou šanci. A znovu Firsov. Suchý uklidňuje hru a Nedomanský od červené čáry prověřuje Konovalenka. Eduard Novák už zahájil střídání. Přitlačený na mantinel, nedostal se k puku, ale sovětský tým velmi sebevědomě rozehrává tento zápas. Karlamov. Pospíšil a tady je Richard Farda. Nakonec se rozhodl v zakončení, ale jeho střela byla zblokovaná. V akci ještě pokračuje Černý. Technicky výborně vybavený hráč, znovu Farda, tahle brněnská dvojička vytvořila základ třetí útočné formace. Farda se snažil najít Eduarda Nováka, ale přihrávku zastavila sovětská obrana a na druhou stranu úspěchá Karlamov, zadovka na Michajlova a další Holečkův zákrok. Tak tady jsme, Jirko, hodně práce. No, ale naštěstí on špatně mířil a já jsem se tam dobře postavil, takže on to nastřelil mě do betonu. Farda ve středním pásmu. Pro puk si dojíždí Staršinov. A sovětský veterán prošel až do útočné třetiny, ale dál se nedostal. Kuskin. Lutčenko. Šadrin se k puku nedostal, protože Martiňuk narazil doslova do Bohuslava Šťastného. Martinec. Ivan Hlinka se neprosadil a Martinec se snaží zastavit obránce Gennadije Cigankova. Tady je Vladimír Martinec, který hraje na druhém mistrovství světa společně s Ivanem Hlinkou v jedné formaci. Ale jeho nápady už tehdy platily. On byl strašně šikovný hokejista, oni to tam měli dobře rozdělený. Byl šťastný, perfektně bránil v té léně
A Láďa Martinez, ten zakončoval ty útoky krásnýma gólami. Před mistrovstvím světa vyléčil Vladimír Martinec angínu, předchozí mistrovství světa ho trápil stehenní sval, takže řekl bych, v plném lesku se předvedl světu až na tom třetím šampionátu, který odehrál v Praze 1972. Lubčenkova zcela a Vleček musel zasahovat a u mantinelu tvrdý souboj mezi Horešovským a Šadrinem, ale řekl bych, že tohle utkání nebylo tak vyhrocené jako některá předchozí na konci 60. let. No, my jsme hráli tak jako vždycky, řekli jsme si, že budeme vycházet z té obrany, že se nebudeme pouštět do žádného napadání velkého. No a na té obraně jsme si dali záležet a chodili jsme těm hráčům tvrdě do těla. Tady je srovnání dvou asi nejznámějších obránců této éry, Alexandr Ragulin, nejtěžší hráč tohoto šampionátu, a Jan Suchý, pro změnu nejlepší bek, kterého samozřejmě trenéři nasazovali na jakoukoliv situaci a později v zápase ho vytížili úplně na maximum, protože Jan Suchý byl opravdu mimořádný hokejista své doby. Nedomanský vyhrál buly, ale Horešovský je pod tlakem, napadá ho Vikulov, Jiří Holík posílá puk dál. Malcev nepřesně a puk jde zpátky na Horešovského. Domanský, kombinace s Jiřím Holíkem. Ale teď už má puk Alexandr Ragulin. Už neměl takovou rychlost jako v nejlepších letech své kariéry, ale tohle je velice nebezpečná přihrávka a Vikulov je před Holečkem a vynikající zákrok. No tak já jsem ty hráče trošku znal a když nevystřelí po svý holi, to znamená mě na lapačku, tak to bude blafák na druhou stranu. No a když už nevystřelil, tak jsem věděl, že půjde do toho blafáku. Ale ten skluz byl nutný asi. No tam je potom, aby to nepodjelo pod betonama nebo mezi nohama, tak na to se musí dávat pozor. Jiří Holeček nás drží na začátku utkání v Ženevě 1971. Na ledě už se připravuje střed druhých formací. Farda proti Petrovovi na buli. Richard Farda dostával velice často v těchto letech na starost právě útok Vladimíra Petrova. A někde tady se zrodil plán trenérů Pitnera a Kostky právě na tohle soupeření těchto formací, které Farda dokonale zvládal. František Pospíšil v souboji s Michailovem, Černý ještě přišel na pomoc. František Pospíšil, není čas na rozehrávku, puky končí nejdál ve středním pásmu, Konovalenko teď může být v klidu a daleko víc starostí má československá obrana, ale zatím zvládá svou roli dobře a Pospíšil znovu zkouší založit nějakou akci dopředu, Farda, Fardova střela, Konovalenko nemusel zasahovat, Petrov a puk letí na Charlamova do středního pásma. Charlamov atakovaný Pospíšilem, Michailov a výborně Oldřich Machač. Zpátky za pukem míří Davidov, Petrov. Machač počkal, až spoluhráči vyjedou z útočného pásma a jeho rána končí mimo. V těchto letech rozhodují zápasy stále ještě dva sudí, takže Henrich Ehrensperger a tady už je Polák Jan Vyčisk, později vedoucí polské reprezentace v letech 1972 až 86 a za své služby polskému hokeji dostal dokonce státní vyznamenání Rytířský kříž znovu zrození Polska. Šadrin, Bubla na něj vystartovala, ale minul svůj cíl a Šadrin tak mohl vystřelit, ale spíš to bylo nahození puku na zadní mantinel a protiútok zakládá Ivan Hlinka. Jeho typické projetí do útočného pásma, dlouhé kličky, které končí v rohu kluziště a v souboji s Lučenkem Martinec ještě posílá puk Šťastnému na opačnou stranu, znovu Hlinka, Bohuslav Šťastný a Hlinka v souboji ztratil hokejku. Puk má obránce Cigankov,
Šadrin. Bubla velice dobře pozičuje ve středním pásmě. Jak si vedl Jiří Bubla jako nováček? Já bych řekl, že výborně. On disponoval velkou silou a jeho bylo velmi těžký přetlačit a on toho využíval i na ledě. Z velké dálky prověrka sovětského brankáře Konovalenka a znovu Bubla na správné pozici, snaží se postrčit kotouč dál Nedomanskému, ale náš centr neměl volný pohyb. Jiří Holík se dobře vrátil a Staršinov schytal teď ránu zezadu, zepředu. Pozor, Martinec ztratil puk a znovu zasahuje Jiří Holeček po střele Šadrina. Ještě se tam sovětský útočník snaží dostat k puku, ale situaci řeší Martinec tímto osvobozujícím vyhozením, které končí jako zakázané uvolnění. Tady je Alexandr Malcev, všestranný sportovec, podobně jako Jan Suchý. V těch letech náš nejlepší hokejista, vítěz zlaté hokejky v předchozích dvou ročnících této ankety určující nejlepšího hráče Československé republiky. Kochta v útočném pásmu. A Suchý, jeho střela, do které se obětavě položil Lutčenko. Vypadá to, že Lučenkovi nic není. A znovu Alexandr Malcev připravený na buli. Všestranný sportovec, hrál závodně kopanou volejbal, košíkovou, stolní tenis, ve všem vynikal, tedy žákovských kategorií, pochopitelně. A myslím si, že patřil k nejšikovnějším soupeřům. Hlavně byl velmi rychlý. Měl rychlou kličku. No a tím se dokázal uvolnit a často tak jezdil sám na brankáře. V tomhle zápase nás ještě čeká jeho několik soubojů s naší obranou. Ragulin. Vikulov zastavený velice dobře. Teď je československý útok napadá, ale sovětská sestava se přesto dostává do útočného pásma. Souboj Suchý Malcev. A Firsov ještě rozhrál na Ragulina, ten posílá puk podél mantinelu, Horešovský vrací zpátky, znovu Ragulin a jeho přidávka nepřesná a teď může ujet Václav Nedomanský, Ragulin ho nedostihne, Nedomanský v šanci a Československo vede 1-0. Václav Nedomanský po Kochtově přihrávce v čase 10.42 otevírá skóre zápasu. A bylo to Pavencu Jeromanskýho takový zvláštní zakončení, protože on vyjíkal tvrdou střelou a takhle technicky a tak krásný bafa, že si věřil, tak to bylo úžasné. Pochvala od hráčů i trenérů. Kochta viděl, že Nedomanský bude rychlejší než Ragulin. Ten už přece jenom neměl tak svižné nohy a řešil to pádem, který ale Nedomanského nemohl zastavit. A backendový blafák. Konovalenko byl hodně vyjetý. Jednak hodně větý, ale přitom tak musí s tím hráčem, s tím soupeřem začít couvat a spíš by měli tomu puku nohama, ne po hlavě. Československo tedy vede 1-0. Už v tom prvním vzájemném zápase se našemu týmu dařilo zastavovat sovětskou sbornou trpělivostí a údery v pravý čas. Nakonec toho byla remíza 3-3 a dosud jediná ztráta mistrů světa. Nedomanského gól povzbudil československé mužstvo. Charlamov teď prošel přes Pospíšila, ale dál se nedostal. Velice dobře se naši hráči doplňují. No a tady rozmíška mezi Eduardem Novákem a Borisem Michailovem. Je to takové čekání proti sovětskému týmu na úspěch v takových 7 letkách. Od roku 1954 7 let čekání na vítězství na mistrovství světa. Potom dalších 7 let čekání na úspěch na zimních olympijských hrách. Díváme se na Josefa Horechovského. Údajně měl tehdy naměřenou nejtvrdší střelu z československých obránců. Je to možný, protože on patřil k těm nejtvrdším střelcům. A jestli zrovna vypálil tu největší ránu, tak... No, tak tehdy to byl ještě tvůj soupeř, takže možná v zápasech si několikrát pocítil, jak tvrdá ta rána je. Tak já jsem věděl, kdo má tvrdou střelu a kdo je spíš technik.
A podle toho se vyjíždělo z brány nebo nevyjíždělo. Prostě se musíš podle toho zařídit. Cigankov. A Hrašovský teď při obrané práci. Martinec hledá Ivana Hlinku. Hlinka se snažil ukličkovat soupeře, ale to se mu nepovedlo. Bubla. Hodně často trenéři používali Jiřího Bublu ve spolupráci s Ivanem Hlinkou, přestože Bubla tehdy působil na vojně v Dukle Jihlava. Zablokovaná střela a to už ve středním pásmu. Hra přerušená a pokud si teď zapnete stopky nebo změříte délku tohoto střídání, tak zjistíte, že se trenéři Pitner a Kostka drželi svého plánu a měnili formace velmi pomalu, takže ten interval mezi přerušením hry a okamžikem, kdy puk padne na led, bude trvat 44 sekund. No byl to z naší strany záměr, že jo? My jsme nechtěli, aby se dostali do svého obvyklého rychlého tempa, takže jsme to zdržovali jen jak to šlo, třeba se vystřídalo a trenér zavolal a vystřídal ještě dalšího hráče jako teď. No a tím se to jako zdrželo a to tempo nebylo tak vysoký, jak by si Rusové přáli. Konečně se hraje a kotouč má Horešovský. Atakuje ho Vikulov, Horešovský se rozhodl vydat se na útočný výlet a teď ale pozor na Firsova. Firsovův backhand a Jiří Holeček znovu připraven. No ono spíš mu to nevyšlo ta rána, on to chtěl nahoru a měl to na dlouhou hůl a tak to se to sklouzlo po ledě. Ale i tak to byla nebezpečná situace. Suchý. Kochta se k puku nedostal. Lubčenko. A tohle byla perfektní přihrávka na Malceva, který pálí, ale netrefil bránu. Firsov. Dobře postavený Kochta. Jiří Holík. Suchý. Hledal ještě hokejku Nedomanského. Ragulin. Vikulov. Další střela mimo. Bubla. A tady je Nedomanský. Podívejte se na jeho nádhernou kličku skrz brusle Kuskina a rána, která povalila Konovalenka v bráně. Je to netypický zákrok. Ještě skončit na zadku, to se často nestává. Vracíme se do doby, kdy se Václav Nedomanský stával skoro hlavní útočnou hvězdou, taky dal nejvíc gólů v historii československé reprezentace, uměl i takovéhle parádičky, ale byl trošku zvláštní, jeho postavení v týmu bylo zvláštní. No tak on byl takový spíš samotář, jo. Když jsme někam šli, tak buď šel sám, nebo maximálně Honzou Klapáčem, a jinak se nezúčastňoval žádných větších akcí jako s celou partou, to jsem ho nikdy neviděl. Václav byl studijní typ, zároveň trochu introvert, takže zvláštní dispozice pro hokej, ale platí, že nikdo nedal v historii národního týmu tolik gólů jako Václav Nedomanský. Teď už souboj Eduarda Nováka v útočném pásmu. Petrov posílá puk na opačnou stranu, tam Michajlov rozhodl o vrácení hry zpět na levou stranu obraného pásma a Petrov už našel Michajlova na středu kluziště a skvělá práce Oldřicha Machače, který si na tomto turnaji nedopřál tolik bodyčeků své parádní disciplíny. Teď ovšem nachytal Michajlova, alespoň na okamžik ho vyřadil ze hry. Černý pospíšil. Má skvělou rozehrávku, ale teď se rozhodl jít sám a udělal dobře. Tohle byla nebezpečná střela. Konovalenko měl znovu starosti. Michajlov. Farda zblokoval přihrávku na Charlamova a odpískán offside. V jiných zápasech tohoto turnaje a nejenom tohoto mistrovství Sovětský svaz drtil své soupeře. Proč to nevycházelo proti nám? Protože ta hra je vyrovnaná. No protože jsme měli takovou taktiku. Trenéři Kostka s Pitnerem se domluvili, že nemůžeme hrát nahoru a dolů, protože bychom jim nestačili, ty Rusové měli úžasnou kondici, byli rychlí.
Takže jsme se rozhodli, že to utkání musíme zdržet a nedopust, aby to bylo v pomalém tempu, a oni se potom do toho svého tempa, který bylo rychlý, nedostali a tím se hra vyrovnala. V těch krátkých úsecích měl československý tým srovnatelné nasazení. V té době už taky začínal trénovat a přibližovat se tréninkovými metodami tomu, co museli vstřebat sovětští hokejisté. I když ještě tam určité rozdíly byly. No tak my jsme neměli představu přesnou, jak ty Sověti trénovali, ale na tom výkonu, co předváděli, bylo vidět, že teda museli trénovat hodně a právě proto jsme to museli zdržovat. A dařilo se, včetně pozorné obrany středního pásma, kam se už podle nového receptu, tehdy nového receptu docenta Kostky, vracelo levé křídlo. Martinec teď taky pomáhá s obranou. Hrašovský, Hlinka, dostane se k puku, ale ne přes Lubčenka. Ale hra je pod kontrolou. Ta první nedomanského branka jakoby dodala ještě víc sebevědomí našemu týmu, který si teď podává puk ve středním pásmu. Sice se nedostává do šancí, ale drží Sověty daleko od Jiřího Holečka. Teď se zkouší prosadit sovětský kapitán Vjačeslav Staršinov s řemínkem od helmy typicky usazeným na bradě, ale ani on se nedostal přes modrou čáru. Další pokus podniká Šadrin, dostává se k backendové střele, ale Holeček je připraven. Sověti měli přiměřený respekt k našemu týmu. V této sezóně Československo porazilo sbornou 3-1, 5-2, potom zvítězili Sověti 6-0 a na mistrovství světa remíza, o které jsem mluvil, 3-3. Za Janem Suchým vstupuje na led Jiří Kochta. Ve Spartě ho trápilo levé rameno a tohle mistrovství nedohraje v tomhle utkání. Schytal ránu na prst, takže končil mistrovství světa se sádrovým obvazem na ruce. Ale teď ještě vidíme jedno z jeho posledních střídání po boku Václava Nedomanského. Znovu Nedomanský na buli proti Malcevovi a puk vyletěl až na tribunu. Zvat se bude znovu na stejném místě. Jiří Holík. Na tomto turnaji bez bratra Jaroslava. Suchý. Domanský nerozehrál přesně, ale může teď znovu uplatnit svou šikovnost v souboji s Vikulovem. Nádherně prostrčil Jiřímu Holíkovi. Holík hledá Suchého, který se nabídl do útoku. Vysil přesně ten okamžik, kdy je dobré podpořit útočnou akci. Kochta ještě bojuje v rohu kluziště o puk. Firsov. Malcev. Aha. Setkání prvních formací na ledě pokračuje. Suchý. A výborně Nedomanský odstavil soupeře a připravuje další pozici pro Jiřího Holíka. Nedomanský zával před Konovalenkem, který ale nakonec sovětská obrana odvrací a Ragulin už otáčí hru. Kursov, dlouhé střídání úvodních formací, ale tohle je Malcevová střela, která končí v síti. Střela na blížší tyč a v čase 17.30 je vyrovnáno, 1-1. No, on mě tohle střelou trochu překvapil, protože on svěl vždycky úplně nahoru a spíš jsem to čekal ještě křížem na druhou stranu, takže když mi to šlo pod vyrážečku, tak jsem nestačil zareagovat. Malcev měl vynikající vstup do turnaje, v prvních třech zápasech dal 4 branky a na další 3 přihrál, ale postupně na sebe stále víc pozornosti strhával jeho parťák v útoku Anatolij Firsov. Tuhle dramatickou pasáž zakončil tedy Malcev překvapivou střelou na bližší tyč, která znamená vyrovnání skóre na 1-1. Michailov, Karlamov, Pospíšil.
v hledišti. Hlavní rozhodčí Heinrich Ehrensperger, který teď převezme puk od Jana Vyščíka, pískal právě v tomhle duelu 60. mezistátní utkání bývalý hráč Kloltenu a taky velitel hasičského sboru. Teď uhasil rychle hrozící požár tím, že přerušil hru, přestože nestratil puk z dohledu, ale rozhodčí tehdy byli daleko úzkostlivější, aby se hlavně v zápasech Československo-Sovětský svaz nestrhla nějaká mela. V dnešní době by to vůbec ten rozhodčí nezapískal, normálně by to pustil a hrálo by se dál, to je úplně jasné. Vážně provázely zápasy těchto týmů na mistrovství světa ve Švýcarsku 1971. Utkání v Bernu navštívilo poměrně hodně emigrantů. Teď ale pozor na tuhle šanci. Michajlov se snaží dobít československou branku a tohle byl těžký zákrok v leže proti dotírajícímu Michajlovovi. Tady nastal v této situaci velký zmatek před tou brankou, že já jsem chvíli nevěděl, kde je puk, takže jen tak náhodně, kde jsem ho tušil, tak podle toho jsem se pohyboval a snažil jsem se zasáhnout. Tohle jsem ještě viděl, ale teď už jako jsem ztratil přehled. No ale kdybys tam nenatáhl tu pravou ruku, tak Michalov dával gol. No asi jo, no, to byla intuice. To byla v tom momentu taková intuice, že musím zabrat co největší prostor v té bráně. Velmi zajímavý byl i zásah Petrova v leže do letícího puku. I to byla nebezpečná střela. No a platí to, co přinesly všechny referáty o tomhle zápase následující den. Jiří Holeček v těchto fázích výrazně podržel československý tým. Jednotlivé formace na sebe stále naráží v tom původním pořadí, takže teď třetí útoky. Martiňuk, Staršinov, Šadrin nesklidili asi úplně pochvalu u přestávce. Trenéři Arkadij Černyšov a Anatolij Tarasov s touhle formací nebyli tak úplně spokojení a rozhodli se taky ke změně sestavě. Ivan Hlinka se snaží prosadit mezi trojicí soupeřů. Ještě Martinec a znovu Hlinka atakuje a dosáhnou přerušení hry v útočném pásmu. Pro Ivana Hlinku bylo mistrovství světa ve Švýcarsku 1971 druhým velkým turnajem a znovu s pardubickými křídly a tady je Bohuslav Šťastný, který s Vladimírem Martincem trávil už šestou sezonu v pardubické Tesle. A bude se znovu pomalu střídat. Do hry půjde Jan Suchý. A spolu s ním kompletní nedomanského útok. Nedomanský vyhrál boli Suchého střela, sražená do rohu. Ragulin v souboji s nedomanským Malcev. Šadrin nezastavil puk. Horešovský. Spožděná rozhrávka a šťastně přeskočila hokejku Firsova, jinak hrozilo další nebezpečí. Firsov ale i tak hrozí teď svým pohybem na šumovraném pásmu. Přihrávku na Malceva, ale dobře vystihla československá obrana. Znovu je tady ale Vikulov v útočném pásmu a jeho střelu zablokoval Jan Suchý. Pro Suchého jeden z typických herních prvků blokování střelby. Hodně tím pomáhal, ale chvílemi působil jako takový druhý brankář. Já jsem to nechtěl, aby to chytal, protože on se postavil tak, že já jsem neviděl vůbec puk. A když by to Honzu minulo, tak to bylo v bráně. Tak já jsem říkal, Honzo, nechytej mi to, pust to na mě, tu střelu. Když ji vidím, tak ji chytím. Je pravda, že na tomhle turnaji možná měl Suchý těch zblokovaných ran o malinko míň než na předchozím šampionátu, kde byl jedničkou v brance Vladimír Dzurilla.
Poslední sekundy první třetiny, která končí nerozhodně v Ženevě ve druhém kole mistrovství světa 1971, stav 1-1. Změna na úvodní vhazování druhé třetiny. Tentokrát bude startovat proti nedomanskému formace Michailov, Petrov, Karlamov. Sovětští trenéři Černyšov a Tarasov tedy nebyli spokojeni a změnili pořadí svých útoků. Myslím si, že byste nějak neřešili formace na formaci, kdo proti tomu bude hrát. Hlavně já jsem se tím teda nezabýval, jo? Ale trenéři možná ano, ale neuznali za vhodný, že by se měli nějak to přehodit, ty naše laliny, tak zatím to tak asi vyhovovalo, protože výsledek byl pro nás příznivý. Kuskin trefil pouze Jiřího Holíka, ale vybojoval puk zpět. Petrov. Karlamov se trochu zdržel ve středním pásmu, takže hrát může Nedomanský. Jiří Holík. Suchý. Kuchta zastavený Karlamovem ve středním pásmu. Psychická výhoda je teď po vyrovnávací brance na straně soupeře a je to znát v osobních soubojích opět velké sebevědomí hráčů v bílých dresech. Davidov rozehrává. Suchý. Jiří Holík. Horešovský a zkusí to po opačné straně, kde ale nezvládl vstup na led Eduard Novák. Viděli jste sami, že tam podklouzl při odchodu ze střídačky. Mimochodem tady byl led vlastně i na hráčských lavicích, což působilo trochu zvláštně. Farda nedostal přesnou přihrávku, Staršinov. Přešel přes Eduarda Nováka. Černý. Rozjetý Novák. Nepřesná střela. Martiňuk. A puk je v našem obraném pásmu. Zakázané uvolnění. V sovětském týmu postupně probíhala výměna generací, ale Alexander Ragulin si stále držel své místo. Už tenhle záběr naznačuje, že jeho 99 kg s výstrojí, tedy metrák, z něj činilo nejtěžšího účastníka tohoto světového šampionátu společně s německým brankářem Schrammem. Před ním ale hodně rychlí hráči, Vikulov. To byla velmi nebezpečná rychlá akce sovětského útoku, na kterou odpovídá Pospíšil. Vikulov. Dobře ho odzbrojil Farda a Černý teď minul přihrávku před brankou. Pospíšil, Farda, Černý. Farda. Neustál souboj s Malcevem a odražený puk se dostává k Vikulovovi. Firsov, jeho rána, a to byl těžký moment, protože ta střela byla tečovaná a odrazila se buď od špičky brusle nebo od tyče. Já bych ti na to odpověděl, já už si to tak nepamatuju, jak to přesně bylo. Možná jsem to škrtnul, možná ne. Rovný okamžik před naší brankou, teď Martinec tvrdě narazil do sovětské obrany. Michailov, šťastný, Martinec. A zakázané uvolnění vrátí hru do našeho obraného pásma, kde bylo po střele Firsova znovu velmi nebezpečno.
Na led se opět vrací útok Vladimíra Petrova. Jeho dělovky zápěstím asi taky dělali problémy. No byly to všechno střely, ale nahoru, takže s tím jsem počítal. Jo. Ten snad v životě nevystřelil ránu po ledě. Takže o to bylo pro mě snažší, i když ty rány byly skutečně velmi prudký. Tahle střela Kuskina končí mimo. Martinec v souboji s Charlamovem. A rozhodčí Vyčisk přerušuje hru. Sudí, který řídil hokejové zápasy na třech olympijských turnajích v letech 64, 68 a 72. Po střídání se na led znovu dostane Jihlavská a také Havlíčko-Brodská dvojka kamarádů Jiří Holík a Jan Suchý. Znamená to, že proti Petrovovi se na buli postaví Václav Nedomanský. Jihlavská na Michailova. Charlamov. Horašovský na něj vystartoval k hrazení a Charlamov tak uhnul. A znovu raději rozhodčí přerušili hru. No právě to byla ta situace, kdy Honza Suchý se to snažil chytit. Jasně přede mnou a zaslonil mi ten výhled, jemu to prošlo a já už jsem nemohl nic dělat. Tady to teď uvidíme. Stojí přede mnou, já nevidím vůbec puk. A tento to už prošel velmi záhadně, jak pod Suchým, tak někde i pod betony. Já jsem tam neměl ten beton na štítiči, tam to šlo volně. To je to, proč jsem si já nepřál, aby mi Honza Suchý chytal puky. Hra přerušená v útočném pásmu a na ledě se s číslem 12 objevuje Jevgenij Myšakov. Hráč, který původně neměl být v nominaci, přestože hrál výborně v posledních přípravných zápasech ve Švédsku, ale taky si v nich údajně zlomil ruku, tady ho máme. Měl být vyřazen, ale dostal se na šampionát. Ruka byla nakonec v pořádku a v tomhle utkání nastupuje tedy od druhé třetiny místo Martiňuka v útoku Vjačeslava Staršinova. Sovětský kapitán už je připraven na buli. V útočném pásmu se sovětský tým dlouho neudrží. Myšakov a teď už Machač. Novák pospíšil. Jako vždycky hledá nejlepší možné řešení. Vybral si Fardu. Toho zastavuje Cigankov. A teď se podívejte, co předvede brněnská dvojička Josef Černý, Richard Farda. Farda, Černý. Je sice těsně bráněn, teď Šadrinem, ale obouček zpátky, je u něj Staršinov, Farda, o kterého se stará Cigankov, Farda zpátky na Černého, půl minuty, tihle dva nikomu nepůjčí puk. A znovu otočka, Černý na Fardu. A ještě jednou se na chviličku dostal k puku Černý, nebyla z toho šance, ale potlesk si zaslouží teď dvojice Richard Farda a Josef Černý. Farda patřil k nejtechničtějším centrům a hráčům, kteří uměli udělat právě méně pohyblivému Ragulinovi hodně starostí. Výjimka proti Malcivovi. Nejlepší sovětský útok proti našemu nejmladšímu. To byl zřejmě plán, s kterým přišli sovětští trenéři Tarasov a Černyšov do druhé třetiny. Horašovský stíhá ho Vikulov. Horašovský je pozorný a poslal puk bezpečně podél mantinelu na Ivana Hlinku. Ten hledá Martince. Martinec se rozjíždí proti Kuskinovi. Nakonec Martinec opustil útočné pásmo, ale kontrolujeme puk. Teď ale špatná rozhrávka. Malcev, Vikulov. Dobře se k němu vrátil Bouslav Šťastný. A pomůže i Horešovský. Hlinka teď velmi důrazně atakoval Malceva. On předává
na levou stranu, kde je Firsov. Firsov se zbavil bubly a přihrává před branku. Malcev naštěstí dostal tu přihrávku na brusle. A na druhou stranu už spěchá Ivan Hlinka. Je ale na útočnou akci sám. A nedostal se přes modrou čáru. Vikulov. Malcev, utkání má teď výborné tempo. Malcev pálí, ale trefil jenom Horešovského brusle. Vikulov. Hlinka. Bohuslav Šťastný. Kuskin. Bohuslav Šťastný a teď pozor, 2-1. Malcev. Výborný blok od Horešovského. A na druhou stranu už spěchá Kochta. Kochtová střela nad branku Konolenka. Střídání během hry dostává na led Borise Michajlova, který rozhrál puk na Ragulina a teprve teď přerušeno, ale tohle byla skvělá pasáž. A Jirko, myslím dobře, že se ten mladý útok, Martinec Hlinka Šťastný, vyrovnal formaci vedenou Alexandrem Malcevem. No určitě, to jeden vedle druhého, to byli dobrý hráči. Co jim jedně scházelo, byla větší zkušenost a jinak hokejisti to byli skvělí. Bruslavsky zdatný, takže je ten ruský útok nemohl přehrát. Jedemanského formace na ledě, Michajlov. Jedemanský, Kochta, Jiří Holík prosmíkl se mezi dvěma soupeři a pokračuje dál. Klička na Cigankova a teprve Lutčenko ho zastavuje a zakládá proti akci. Přihrávka doleva, výborný suchého zákroku ve středním pásmu. Nedomanský, Michajlov, Petrov, Charlamov. Tak se odrazil na branku ze zadu a tam ho československá obrana zpracovala. Nedomanský, Holík, Holešovský, Nedomanský, pokusy projít do útočného pásma individuálně zatím nejsou úspěšné. Charlamov, sražená přihrávka, Suchý, Nedomanský a puk na československé střídačce. Tam je vidět těmi otevřenými vrátky na střídačku, jak ledová plocha vlastně pokračuje plynule až k hráčským lavicím. No a tady Alexandr Ragulin trochu si vyčítá tu chybu před první brankou a potkají ho ještě další trampoty v tomhle zápase. Staršinov a Farda na buli. Pospíšil. František Pospíšil se už za rok stane kapitánem československého národního týmu. Poté, co se do nominace na mistrovství světa v Praze nevešel Josef Černý. A ten zase převzal C-čko od Jiřího Holíka, který byl kapitánem na předchozím šampionátu v roce 1970, ale protože odmítl jet na letní soustředění, tak ho trenéři této funkce zbavili. Pospíšilová střela, Farda znovu Pospíšil a tentokrát jeho rána zablokovaná a další přerušení hry. Kapitána tohoto výběru Josefa Černého čekal ještě olympijský turnaj v Sapporu o rok později, potom se i na nátlak trenérské rady vzdal reprezentace a na mistrovství světa v Praze už nehrál. Ragulin, Myšakov a sprint Eduarda Nováka a podklouznutí do mantinelu, velmi nepříjemné. Ten zásah Vladimíra Šadrina se nezdál být nějak zásadní pro tenhle pád, ale Eduard Novák bude v pořádku, Šadrin si to jel zkontrolovat. Jinak ty průhledné mantinely dělaly občas trochu problémy hráčům a stalo se i při tréninku, že Vladimír Bednář, obránce, který ale nebyl v sestavě, v civilu šel na led a tvrdou ranou ten
průhledný mantinel roztříštil. No je to možný, ale to bylo v některé době, kde já jsem nebyl na ledě ani v blízkosti mantinelu, takže já jsem o tom ani nevěděl. Alexandra Ragulin z CSKA a Moskva, tento klub byl páteří sovětské reprezentace v těchto letech, 10 hráčů z CSKA, 3 ze Spartaku, 2 z Dynama povolali trenéři na tohle mistrovství světa, no a to všechno zezadu jistil Viktor Konovalenko z Torpeda Gorky. Takže moskevský hokej víceméně reprezentoval Sovětský svaz a velmi úspěšně v těchto letech. Ragulin, Vikulov, Pospíšil. A Ragulin vrací zpátky. Pospíšil, opět hledá nějakou překvapivou nahrávku. Nakonec si vybral Eduarda Nováka. Cigánkov, ještě Machač a jeho střela proskákala vedle Konovalenkovy branky. Pospíšil. Hra přerušená. Nazvat se bude v našem útočném pásmu. Alexander Malcev vedl útok, který byl nakonec zvolen jako nejlepší na tomto turnaji. Vikulov, Malcev, Firsov dostal nejvíc hlasů od akreditovaných novinářů na tomto mistrovství světa. Útok Vladimíra Petrova a proti bude znovu Ivan Hlinka. Šťastný. Ještě jednou Bohuslav Šťastný. Karlamov, Michajlov. Šťastný mu zablokoval hokejku, souboj Petrov a Šťastný u mantinou. Ještě tam Horešovský přišel Šťastnému na pomoc a odtlačil Petrova. Tady je hráč, který v roce 1973 na mistrovství světa vytvořil ten senzační rekord 18 gólů a 34 bodů během jediného turnaje, během 10 zápasů a celý útok Michajlov, Petrov, Karlamov dal 43 branek v 10 utkáních, tedy průměr 4 na zápas. Byli to vynikající hráči a všichni z toho útoku byli strašně šikovní a Petrov měl z nich tu ránu nejtvrdší. Takže když se mu to povedlo a trefil tu bránu, tak většinou dal gól. Michajlov měl zase instinkt střelce, výborný pozičně před brankou a Charlamov skvělý rychlík a technik. Tentokrát se ale neprosadil. Tahle formace zaznamenala 154 body ve 102 zápasech na mistrovství světa. To jsou rekordy, které už asi nikdo nepřekoná. Tady je Mišakov, který se ještě rozcvičuje před buly, naskočil do rozjetého zápasu a chce si zasloužit své místo ve třetí formaci. Staršinov vyhrál buly. Ale Cigánkov musí zpátky. Mišakov. A Suchý zblokoval jeho střelu. Nedomanský. Holík, Suchý. Cigánkov ještě musí spěchat do opačného rohu. Rozhrávka nebyla přesná. Suchý, Nedomanský. Je to boj o střední pásmo. Dlouho jsme neviděli žádnou velkou šanci. Oba týmy se teď těžko probíjejí do střeleckých pozic. Teď možná Lutčenko, ale další zblokovaná střela. Kochta, Nedomanský.
A Kochta už si drží teď ruku, do které schytal tu ránu od modré čáry. Ještě na chviličku se zdržel na ledě, ale už vystřídal a ve hře ho v tomhle utkání neuvidíme. Velmi nepříjemně poraněný prst končí účast Kochty nejenom v tomto utkání, ale i v celém turnaji. Mezitím hraje Pospíšil. Novák se nedostal k puku. Malcev, výborně ho zastavil Jiří Holík, ale nedostal se daleko. Lutčenko. Offside. Teď rozhodčí pustili. Suchý startuje dopředu. Tohle střídání bude pro jihlavského beka hodně dlouhé. Vykulov na druhou stranu. Nepřesná střela. Ale ještě je tu Malcev. A výborný blok Pospíšila. A Jiří Holeček musel skočit na Pospíšila, aby přikryl puk. A nebyl tak náš obránce vyloučen za zdržování hry. No tohle byla běžná věc, protože když bych tam toho obránce nechal ležet na tom puku, tak rozhodčí se můžou rozhodnout, že mu dají 2 minuty a hráli bychom oslabení. Takže já jsem to takhle dělal dost často, že jsem, takhle jsem to udělal i na olympiádě, kde jsme pak dostali gól, protože... Ten z Bruku 76. No. Tam se mi to nepovedlo a tam byl Augusta to přikryl a on se nazvedl, aby nebyl vyloučený, já jsem mu chtěl přilehnout a nebylo to dobře domluvený a oni nám dali do prázdný brány gól. Pro Jana Suchého ten poslední pád na led končil střídání dlouhé 2 minuty a 5 sekund. Teď se nepodařilo přikrýt puk, ale sovětský závar končí a na druhou stranu už míří Farda. Nedostal se ale k dlouhé přihrávce Ragulin. Ještě jednou má Farda možnost hrát v útočné třetině, ale teď už Vykulov startuje na opačnou stranu, Pospíšil, netrefil Vykulová. A tohle je možnost pro Ragulina, který ještě rozehrával na Firzova. Černý Eduard Novák. Ragulin. Sovětský tým hraje v těchto fázích velmi soustředěně. Disciplína a koncentrace patřily k silným prvkům sovětského hokeje v této době. Trenéři drželi hráče stranou všech pokušení. V Bernu, v té první polovině turnaje, bydlela sborná mimo město, 1200 metrů nad Bernem v hotelu Garten Kulm. Tam jediná cesta vedla lanovkou, takže hráči zkrátka do centra dost dobře nemohli. No taky měli pod kontrolou, že jo? Oni je museli hlídat i na pokojích, ty byli schopni si tam otevřít flašku a dát si panáka. Ale i českoslovenští trenéři Jaroslav Pitner a docent Vladimír Kostka se snažili o trošku pevnější režim. No tak to vždycky prostě, ale my jsme byli dost ukázněný tým, my bychom si nic nedovolili. My jsme se fakt soustředili jenom na ten hokej a když jsme třeba měli tam nějakého koníčka jako v tom Bernu, tak tam jsme měli kuželky, tak jsme si zahráli kuželky a udělali jsme si žebříček a to bylo všechno. Velmi oblíbená byla taky hotelová autodráha na tomto mistrovství světa. Jan Suchý přivezl domů vlastně autíčka, která koupil právě v bernském hračkářství. Teď ale pozor na Michailova, jeho další velká šance a nesmírně důležitý zákrok proti dorážce z bezprostřední blízkosti. Tak mě tyhle ty akce a šance zblízka, ty mě vyhovovaly víc než z dálky, protože mi tam nikdo neclonil, nikdo to už nemohl tečovat, což bylo pro mě složitější. Tady z těch 2-3 metrů jsem si většinou s těma šancema rady dokázal. Hinka a Petrov na buli. Hubla. A další zakázané uvolnění. Viktor Konovalenko na druhé straně nemá skoro žádné rozptýlení ve druhé třetině. Brankář Torpéda Gorky nebyl moc vysoký, 173 cm a jak už jsem říkal, tohle bylo jeho poslední mistrovství světa ve Švýcarsku v roce 1961. Jako náhradník začal, vyhrál 7x mistrovství světa, 2x olympijské zlato a ve Švýcarsku 71 se rozhodl svou reprezentační kariéru ukončit. Čekala ho už jen poslední sezóna v jeho milovaném klubu
s Borkem. Horešovský neriskoval rozhrávku ve vlastním obraném pásmu. Kuskinovu střelu pokryl Martinec, který se položil do střely. Před tímhle turnajem byli Martinec a Šťastný pod tlakem ohledně nominace. Trenéři zpochybňovali jejich fyzickou kondici a tak se občas snažili předvést jako obětaví bojovníci, tak jako před chvilkou Vladimír Martinec. Lubčenko. Michajlov. Vystartoval na něj Bubla. Karlamov. A toho zase srazil na led Jiří Holík. Domanský. Horešovský. Holík. Další zakázané uvolnění. František Pospíšil se v tomhle utkání vrátil zpátky k Machačovi. Měl velké problémy s nastřelenou nohou v utkání se Spojenými státy v tom druhém, které československý tým vyhrál. Dvojice Machač Pospíšil byla nakrátko roztržená, ale v tomhle utkání už hráli zase spolu. Nebezpečná střela, ale vhazovat se bude znovu. Něco nebylo v pořádku. Československá obrana měla na tomhle turnaji dost problémů. Zranění Tajcnár, Panchártek. Takže se do hry možná víc, než bylo původně v plánu, dostal Jiří Bubla. Domanský. Konovalenko připraven na jeho střelu z dálky. Staršinov. Šadrin. Staršinov. A Suchý pokryl další ránu. Jiří Holík Pospíšil. Lubčenko. Mišakov. Nedemanský. A Jiří Holík zablokoval střelu. Puk vyletěl ze hřiště. Vazovat se bude znovu v našem obraném pásmu. Jirko, pro tebe znamenal tenhle turnaj návrat do velkého světového hokeje po třech letech. A jo, já jsem vypadl, jo, v roce 67 po zápase s Finskem reprezentace. No a 3 roky mi trvalo, než jsem se probojoval zpátky. Byl jsem z toho dost nešťastný. Já jsem proto dělal všechno, abych mohl reprezentovat. No a za 3 roky se mi to teda povedlo a splnilo. Farda zlomil hůl Malcevovi hned na vhazování. Hokejka zůstane ležet na ledě po celou dobu této rozehrávky. Eduard Novák a zakázané uvolnění. Mimochodem všichni hráči československého týmu hráli s hokejkami Artist z Horažďovic, které měly údajně nižší lámavost než konkurenční značky. A všichni měli zahnuté hole, kromě 2 výjimek, a těmi byli Jan Suchý a Jiří Holík. A i brankář měl Artistu. I ty si chytal s Artistem. A rovnou. Nezahnutou. To je pravda. Jaká byla tahle hokejka? Protože hráčské hole byly tehdy velmi kvalitní. A brankářská? Brankářská, co já si pamatuju, tak jednak byla moc tlustá dole a těžká. Takže jsem později rád přivítal hokejku jinou. Jiří Holečka už vidíme v typickém postoji připraveného při vhazování. Už nikoliv proti hráčům na buly, ale proti případnému střelci ze středu kluziště. Machač. Lubčenko zvedl loket trošku výš a Machač
teď v netypickém souboji při napadání proti Malcevovi a rychlý protiútok vede Firsov. Výborně zaskočil Farda za Machače. Černý a Černého atakoval uprostřed kluziště další sovětský hráč. Stále se hraje bez vyloučení, ale teď už vidíme, že Alexandr Ragulin půjde na trestnou lavici. Na něj ukazuje rozhodčí Ehrensperger. Takže ještě ponechaná výhoda, ale ta záhy skončí. A uvidíme první přesilovku utkání. Na trestnou lavici se stěhuje metrákový Alexandr Ragulin za faul ve středním pásmu. Přesilovky se tehdy nehrály moc často a vyloučení to byla spíš vzácnost. A vidíme, že se ani nestaví žádná speciální formace, prostě přišli do hry Martinec Hlinka a Šťastný, tedy náš nejmladší útok, na který zrovna vyšlo pořadí. Dobře zasáhl ve středním pásmu Horešovský. Šťastný. Bubla, Martinec. Hlinka v šanci, obrovská možnost a boční tyč po Hlinkově kličce. Ivan Hlinka měl na hokejce vyrovnávací gol. Znovu Hlinka svým typickým způsobem rozjíždí akci. Bohuslav Šťastný zastaven, Petrov v souboji s Hlinkou, Horešovský. Znovu Hlinka. Těch hráčů, kteří věnovali zakřivení hole velkou pozornost, ale možná právě to teď trochu pokazilo to backendové zakončení Ivana Hlinky a vidíte rozmrzelé gesto číslo 21. Ivan Hlinka odchází zklamaně na střídačku a přichází útok, v kterém místo Kochty už je Josef Černý. Kochta v téhle chvíli už je na ošetřovně s poraněným prstem. A Alexandr Ragulin doufá, že tahle posílená první formace nebude úspěšná ve zbytku přesilovky. Domanský a Staršinov na buli. Cigánkov. A tehdy se ještě pískalo zakázané uvolnění v přesilovkách, takže oslabený tým si zas tak moc nepomohl vyhozením puku. Hazovat se bude před Konovalenkem. Nedomanský vyhrál buly. Suchý. Jiří Holí. Pospíšil. Suchý. A už je tedy opravdu výběr specialistů na přesilovku, ale Pospíšil teď zahání Suchého zpátky do obraného pásma. Pospíšil. Nedomanský hezky se vyhnul prvnímu hráči. Nedomanský, jeho střela odražená od zadního lentru. Suchý dává gol, vyrovnáno 2-2. Jan Suchý v čase 38-28 využívá přesilovku a přes betony i rukavice Viktora Konovalenka srovnává skóre touhle povedenou dorážkou. Významným prvkem tohoto gólu byl odraz od zadního mantinelu. Konovalenko byl úplně dezorientovaný. No, hlavní bylo to, že Honza Suchý se snaží vždycky doplnit ten útok svou přítomností v útočním pásmu. No a teď se mu to vyplatilo, že tam byl včas a že byl ten, kdo mohl tu rád ten puk do té brány dorazit. To je tady Konovalenko už je bezmocné a to jde jenom o to, aby se mu to podařilo přes toho brankaře to zvednout. Nebylo to snadné, ten skákavý puk musel ještě jednou poskočit a vyšlo to na chlup přes ležícího Konovalenka. 2-2. Ragulin si tedy připisuje druhý nešťastný moment v
tomhle utkání, po té, co nestihl Nedomanského při první gólové akci zápasu. Při jeho vyloučení vyrovnává znovu postřel Nedomanského dorážce Jana Suchého. Československý tým na 2-2. Farda. Černý. Jeho rána. A tentokrát Konovalenko zasahuje přesně. A teď se zase sovětský tým potřebuje trochu psychicky srovnat po té vyrovnávací brance. Černé myšlenky se teď honí pod přilbou Alexandra Ragulina. Farda, Machač a Konovalenko znovu musel předvést zákrok. Na jeho stylu je hodně vidět, že to je takový brankářský samouk, že se sovětský hokej jinak velice pečlivý v metodice už v těchto letech nevěnoval tolik výchově brankářů. No, možná ani neměl kdo ty brankáře tam učit. Jak se to má chytat, jak se to nemá chytat, co je jako nejlepší. No, ono u nás taky to v začátku nebylo. Taky to začalo až někdy v těch 60. letech s výchovou brankářů. Do té doby taky to bylo na každém zvlášť. No, já jsem si taky svůj styl vymyslel sám pro sebe. Včetně rozkletu. Ano. A to jsem vypozoroval zase u brankářů, jako byl Seth Martin. Druhá třetina končí, stále platí nerozhodný stav, ale posunuli jsme se o gól. Československo-Sovětský svaz v Ženevě 1971, nerozhodně 2-2. Bedřich Brunslík s číslem 16 na pravém křídle Nedomanského útoku a tím spoluhráč z Košic. No jo, ale zase to byl centr. Teď hrál na křídle, ale v Košicích byl v prvním útoku střední útočník z téhle Brunslíkrys. A je zajímavé, že sovětský tým začínal každou třetinu s jiným útokem, teď na ledě Staršinov se svými křídly. Suchý obchází Staršinova. Jeho střela skončila mimo. Hrašovský, Brunslík. Mišakov. Suchý. Jevgeni Mišakov, Cigankov. Šadrin jenom k Holíkovi. Cigankov, Mišakov, hledá Šadrina, ale ten nestihne tu přihrávku před koncovou čarou, zakázané uvolnění. Bedřichu Brunslíkovi tedy končí první střídání, nahradí ho Eduard Novák, který utrpěl při utkání s Američany nepříjemná zranění v obličeji, stopy ještě možná vidíte v tomto detailním záběru. Také Anatolij Firsov půjde na led. V té době možná nejpopulárnější sovětský hokejista, jož obliba si nezadala s renomé kosmonautů v tehdejším Sovětském svazu. Ale zároveň bylo jisté, že to bude poslední mistrovství světa Anatolije Firsova, který byl vyhlášen nejlepším útočníkem šampionátu. Teď v akci proti Machačovi. Lutčenkova střela končí mimo. Znovu Firsov. Skutečný virtuos na bruslích. Ale myslím si, že byste se moc nepotkali na ledě, že tím moc starostí nedělal. No a bylo pár zápasů, když jsem ještě proti němu hrál, ale už rozhodně moc ne, protože jestli to byla jedna sezóna nebo dvě, kdy hrál proti mně,
ale patřil k těm nejlepším a nejvíc nebezpečným. A taky jeden z největších vynálezců pořád zkoušel nějaké novinky, kličky, obraty. Zkrátka připravoval soupeřům různá překvápka, která nejdřív natrénoval a potom předvedl zápase. Farda. To je pro změnu skvělý technik v československém útoku. Přihrávka na Eduarda Nováka neprošla a je tu znovu Charlamov. Zastavený obranou a na druhou stranu už zase míří Machač, jeho rána z velké dálky. Charlamov. Kuskin. Ve středním pásmu Petrov. Michajlov. Dobře zasáhl Suchý, Charlamov. Další buly před Hločkovou bránou. Martinec. Bubla. Vyhnul se Petrovovi, rozhrává na Martince. Ten posouvá ještě dál na Hlinku. Bohuslav Šťastný. Lukčenko. A hodně ostře Bubla proti Charlamovovi a rozhodčí Ehrensperger ukazuje, že bude vylučovat Jiřího Bublu. První sovětská přesilovka v tomhle utkání. Nováček československého týmu Jiří Bubla půjde na trestnou lavici. Mladíček byl nominován dodatečně místo Vladimíra Bednáře, který v přípravě s Američany ztratil 4 přeražené zuby a měl podezření na zánět okostnice a Bubla v předvečer odjezdu na mistrovství světa dostal rychlý telefonát, aby se okamžitě zbalil a ze svého vojenského angažmá v Dukle Jihlava se připojil k národnímu týmu jako náhradník. Ostřejší zákrok Jiřího Bubly vedl tedy k první sovětské přesilovce. A samozřejmě k velké složitosti, protože přesilovky rozhodovaly zápasy. No, oni to uměli dobře sehrát, ty Rusové, že většinou to končilo tím, že hráč pukem byl sám před bránou. Takže na to jsme museli s obráncema dávat pozor a nedopustit, aby se taková situace stala. A hned první šance, které byl Michajlov. Firsov na beku, 4 útočníci a jediný obránce Kuskin. V téhle přesilovkové sestavě. Kuskin, Firsov. Zadovkou na Petrova. Petrov oblíží situaci. Charlamov je obsazený, střela od modré čáry, mimo. Znovu Kuskin, Charlamov. Michajlov padá, ale sovětský tým stále drží puk. Petrov ještě chtěl rozehrát a skákavý puk naštěstí netrefil Charlamov dobře. Suchý může vyhodit. A Martinec dokonce na chviličku v útočném pásmu. Podívejte se na jeho výbornou práci v oslabení. Doplňuje ho Jiří Holík, ale jako touči už měl blíž soupeř. Nicméně další vyhození a československý tým může vystřídat. Tohle půjde Josef Černý, pro něj to bylo poslední 12. mistrovství světa. Měsíc před tímto šampionátem dostal pukem mezi oči a ten důlek na čele, ten mu zůstal ještě hodně dlouho mezi očima. Už je připravený na buly. Už by nejradši hrál, ale taktický plán našeho týmu je úplně opačný. Rozkouskovat hru, zdržovat. A přečkat tuhle přesilovku. Tady nebyl čas na nějaké rozhrávání. Zastavit, přerušit.
Malcev proti Fardovi na buli. Charlamov. Tedy Malcev doplnil ještě tu přesilovkovou pětku. Firsov. Suchý. Přišel také Vikulov. A hra přerušená ve středním pásmu. Sovětský tým trochu ztratil jistotu v tom utkání s Američany předcházejícím před tímto duelem. Nakonec toho bylo vítězství 7-5, ale Sověti nebyli zvyklí na to v zápase dvakrát prohrávat. Cigankov. Před brankou Mišakov, ale Staršinov mu nestačil přihrát puk a Jiří Bubla už je připraven. Ještě 2 sekundy mu ukazuje činovník v boxu časoměřičů. Rozhodčí Vyčisk a Ehrensperger teď museli od sebe oddělit rozvášněné hráče. Takže Bubla už má otevřená dvířka, ale ještě nesmí do hry. A bude to mít daleko do obraného pásma. Ale puk letí ven ze třetiny a Bubla ještě cestou na střídačku stihne vystrašit jednoho ze Sovětů, Šadrin. A tohle je hákování Staršinova, za které bude sovětský kapitán vyloučen. Ve výhodě ještě útočí Suchý, ale hra je přerušena. A v té vřavě v ženevské hale hráči přeslechli píšťalku rozhodčích. Vyčeslav Staršinov tedy odchází na trestnou lavici a situace se obrátí. Přesilovku bude hrát československý tým. Obraně připravený Kuskin, ale víc nás bude zajímat složení přesilovkové pětky. Československý tým početní převahu už využil v tomhle zápase. Tu první. Na ledě jsou Martinec, Hlinka, Šťastný v obraně Bubla, takže 4 nejmladší hráči tohoto týmu a s nimi Josef Horešovský. Petrovovi se podařilo přerušit v útočném pásmu. Pohled na brankářské tabulky turnaje ukazuje, že Jiří Holeček začal na 10. místě mezi brankáři v procentuální úspěšnosti zákroků, v polovině turnaje 5. pozice a nakonec 95% úspěšnost, titul nejlepšího brankáře turnaje a jednoznačně první místo v brankářské tabulce. Mě to zapříčil hlavně zápas se Spojenýma státama, kdy jsme prohráli 5-1. Já jsem toho moc nechytil a byl jsem taky střídaný v tom zápase. No a postupně se naše hra lepšila, můj výkon taky, takže ta úspěšnost začala stoupat. A právě tady v Ženevě vznikl ten pokřik Holeček, Holeček, v Ženevě a v Bernu, abychom byli přesní, který vyjadřoval vděčnost diváků za to, jak se Jiří Holeček vedl pod modré čáry a brankářem, který vyhrál Josef Horešovský. Druhá využitá přesilovka. Na ledě už jsou Oldřich Machač a Josef Černý a nová situace v zápase. Sovětský tým se okamžitě snaží odpovědět. Vikulov se neprosadil, po něm ještě Malcev. Pospíšil. A zakázané uvolnění. To nadšení, které určitě ovládá nejenom diváky, ale i hráče ženevské haly, je teď nutné zase uklidnit situaci a přesně takové jsou pokyny ze střídačky od Jaroslava Pitnera,
Rozvání Farda a Firsov. Pospíšil. Jednoduše dostane puk ven ze třetiny. Ragulin. A puk skončil v hledišti. Hazovat se bude ve středním pásmu. Reakce diváků v hale Leverné jsou přiměřené strhujícímu boji, který publikum sleduje. Mimochodem v téhle hale vyšla na československý tým docela neútulná malá šatna, kam se brankáři nevešli, takže jste se museli převlékat asi 20 metrů ve zvláštní oddělené místnosti od kabiny pouze brankáři. Já už si vůbec na to nespomínám, je to možný, ale vydrželi jsme to a nemělo to vliv na náš výkon. Jestli tak jedině dobrý vliv, protože jsme měli brankáře s nejvyšší procentuální úspěšností zákroků, ale to bude nutné ještě potvrdit teď ve zbývajících zhruba 15 minutách boje. Další holečku, skvělý zákrok. To byla hodně těžká střela. Znovu Malcevův útok. V nebezpečných pozicích před holečkem. Na druhé straně Martinec. Suchý. Přihrávka před branku, Martinec a Bohuslav Šťastný zvyšuje na 4-2. Nádherná kombinace, do které se zapojili Suchý, Hlinka, Martinec a střílející Bohuslav Šťastný, který si křikl na Vladimíra Martince, dostal přihrávku před odkrytou bránu a v čase 47-21 zvyšuje náskok na 4-2. Podívejte se ještě jednou, Hlinka na Martince. Teď si Bohuslav Šťastný křikl, Martinec se k němu otočil, poslal puk pod bruslí sovětského obránce Lutčenka a Bohuslav Šťastný do prázdné branky. Oba góly od sebe dělí minuta a 11 sekund a je to důležitý trhák ve třetí třetině zápasu Československo-Sovětský svaz. Skvělý přehled od všech tří přihrávajících hráčů, Suchého, Hlinky i Martince. Ty o sobě věděli automaticky, ale jsem si všiml, že sovětský brankář vůbec nevěděl o hráči, který ho má za sebou. Soustředil se jenom na hráče s pukem. Tak takovouhle situaci sovětský tým dlouho nezažil. Prohrává o dvě branky. A v pozadí vidíme trenéra Anatolie Tarasova s zápisníkem v ruce, ale teď spíš strnulého než živě gestikulujícího. Jako po většinu jeho trenérské kariéry. Nedomanský. Se k přihrávce nedostal Cigankov. Hrašovský musí zpátky pro puk. Sražená střela končí v rohu kluziště. Suchý neudržel puk. Myšakov. Cigankov. Sovětský tým honí čas, ale teď musí couvat, protože se rozjíždí dvojice Brunslík, Jiří Holík. Brunslík se nedostal přes Kuskina, ale udrží puk u mantinelu. Pro Bedřicha Brunslíka to musel být možná životní zážitek, dostat se do takového zápasu. No, byl to jeho sen, někdy se dostat do reprezentace, aby se mohl předvést našim fanouškům. V té době se spekulovalo o jeho výměně do Brna za Oldřicha Machače a dokonce i o tvojí výměně do Brna za Oldřicha Machače. Ale no, nakonec se nestalo to, ani to, či ono. Je to možný, no. Já už teď nevím, jak to přesně bylo, ale něco se tam dělo. Karlamov. To, co vycházelo Sovětům v minulých zápasech, individuální přechod útočného pásma, se v utkání proti československé dobře sformované obraně nedaří. Výborně funguje systém s bránícím levým křídlem. Tuto důležitou roli v našem systému teď plní tenhle formaci Josef Černý, těch dalších Jiří Holík a Bohuslav Šťastný. Další puk si berou rozhodčí. Hazovat se bude ve středním pásmu.
Farda a Petrov na Buli. Machač. Černý se ke kotouči nedostal. Petrov. Vyhnul se Fardovi a nahazuje puk na branku. A Jiří Holeček, tohle je pro tebe docela typické gesto. Pravidla povolují zvednout hokejku na úroveň horní tyčky a ty si toho využíval proti najíždějícím hráčům. No, já jsem se tím bránil nájezdu toho soupeře do mě. On když viděl zvednutou tu hokejku, tak si to rozmyslel. Každopádně výstroj působí na dnešní poměry nedostatečně. Taky byla nedostatečná, ale my jsme nic jiného neznali, takže nám to ani nepřišlo. Muselo se chytat chytře. Konovalenko má ty betony sotva nad kolena a působí zklamaně. Ví, že v tomhle brankářském souboji prohrává a už nedostane možnost opravy. Další akce, 2-1, Ivan Hlinka, jeho střela a tentokrát Konovalenko zasáhl přesně. Davidov. A teď pozor na tuhle akci. Petrov se vynořil před Holečkem. Další střela a znovu se do ní vrhal Suchý. Charlamov. Martinec. Zákrok na něj vypadal jako faul, ale pokračil se ve hře. Suchý. Petrov forčekuje hluboko v našem obraném pásmu. Nebylo místo ani čas na rozehrávku. Michajlov. Ale už moc času nezbývá. Podle tehdejších pravidel po 10 minutách třetí třetiny nastane výměna stran. Jirko, už tehdy si věřil na to, že když přejedeš červenou čáru dřív než brankář soupeře, dopadne to dobře? Já nevím přesně, která to byla sezona, který mistrovství světa, ale myslím si, že to bylo hned z kraje mého působení v reprezentaci. A když se mi to podařilo přejet tu čáru červenou první, tak jsem věděl, že vyhrajeme. 10 minut nás dělí od vítězství nad Sovětským svazem. A Jaroslav Pitner i za těchto okolností nespěchá s výměnou hráčů. Nakonec to bude Nedomanský, který zahájí posledních 10 minut tohoto utkání. Suchý. Myšakov, Šadrin, který se přesunul na pozici středního útočníka, Martiňuk, Anatolij Tarasov tedy nakrátko vyřadil ze sestavy Vjačeslava Staršinova, kapitána sovětského týmu. Teď ale pozor, před Martiňukem musel Holeček zasáhnout. A dopadlo to dobře, Jan Suchý přeruší hru. Jan Suchý obýval na tomto turnaji pokoj s Františkem Pospíšilem, což působí trošku nesourodě, protože bohem Suchý, asketa František Pospíšil. Tradiční dvojička Machač Pospíšil se rozdělila k Oldřichu Machačovi, přidali trenéři Jiřího Bublu. Ale ten pokoj Pospíšil Suchý, to musely být debaty třeba o kouření a dalších požitcích, které si Jan Suchý rád dopřával. Já si pamatuju, Machač Pospíšil v obraně, Machač Pospíšil na pokoji. Ale tady to tak nebylo. Tady to ještě asi tak nebylo, ale později už jo. Nevím, proč tady to bylo jinak. Fanoušci československého týmu v Ženevě povzbuzují náš tým v závěru utkání, ale ještě zbývá hodně minut. Farda chtěl zkusit přerušit hru, ale nakonec postupuje Josef Černý. Černý až před Konovalenkem. Další varování dostala sovětská obrana. Firsov ztratil puk a tady je Farda, jeho střela a je to 5-2. Richard Farda zvyšuje náskok československého týmu. Čas 51-13.
a podle tehdejšího zvyku každý hráč gratuluje střelci přímo na ledě, včetně brankáře. Za chvilku vidíme záběr, kdy si Jirko vyjel až k Fardovi a osobně si mu blahopřál k téhle střele. No, protože já jsem obdivoval, že s tou střelou, co on měl, že to do té brány vůbec dorýklo, jo. Jsem mu asi říkal, dneska se ti to povedlo, zkus to ještě jednou. Firsov byl tady až přehnaně sebevědomý, Farda ho načapal a potom střelou podél levé nohy překonal Konovalenka. A Aleksandr Ragulin zatížen dalšími výčitkami, protože i on se přimotal do téhle gólové akce československého mužstva. Zápas v Ženevě 1971 rozhodně nepatří těm nejlepším v Ragulinově kariéře. A Sovětský svaz ví, že teď už musí hodně přidat. V sázce je titul mistra Evropy, zatímco o světovém zlatu je s ohledem na propozice turnaje už téměř rozhodnuto, protože, jak řekl po tomto utkání Lucent Kostka, najisto naši trenéři počítali s tím, že sovětský tým získá proti modrožlutým nejméně bod, což vítězství stačilo. Ivan Hlinka v debatě s rozhodčími zápasu a jedno z mnoha vhazování s Vladimírem Petrovem v Hlinkově kariéře. Komplikace v sovětské obraně. Kuskin a Davidov museli řešit nápor Hlinkovy formace. Na druhou stranu míří Petrov, dobře zasáhl Bubla. Odpískaná přihrávka rukou. Československý tým kromě té jediné změny tedy stále ve stejné sestavě, zatímco sovětští trenéři měnili složení útoků za pochodu. Dokonce stáhli Anatolie Firsova a oficiální vysvětlení trenéra Černišova po zápase, že byl unaven, tak úplně nekoresponduje s chybou, kterou Firsov udělal před pátým gólem. Tady je Martiňuk, který tady v tomhle utkání chvíli hrál, chvíli byl zase mimo sestavu a na střídání Sovětů reaguje československá střídačka další výměnou hráčů. Přichází Nedomanský, proti němu Staršinov, který se tady zase vrací do sestavy. Martiňuk, Suchý. Cigankov. Suchý v souboji se Staršinovem. A následuje další dlouhý úsek bez hokeje, další dlouhé střídání. Jan Suchý dostal nakonec za své výkony na tomto turnaji cenu pro nejlepšího obránce mistrovství světa. Živá podpora v hledišti. Vnímali jste nějak to, že švýcarské publikum plné Čechoslováků, ať už emigrujících nebo turistů, těch tady nebylo moc, v roce 1971 skandovalo ve váš prospěch, stálo za vámi? Samozřejmě jsme to vnímali a byli jsme strašně rádi, drželi nám palce, pomohli nám k lepšímu výkonu, pomohli nám k tomu, že jsme vyhráli. Na to první utkání v Bernu podle švýcarského tisku přišlo zhruba 1000 emigrantů, kteří odešli z Československa po roce 1968. A pozbuzovali tak, až to bylo Sovětům nepříjemné a sovětský kouč Arkádij Černišov dokonce mluvil o určitých provokacích. I tady v Ženevě stálo publikum za československým týmem, který si velmi sympatickým výkonem zasloužil i přízeň neutrálních diváků. Machač,
Černý. Staršinov. V poslední chvíli zasáhla naše obrana proti rozjetému sovětskému kapitánovi. A další boj ve středním pásmu. Ty vyostřené vztahy mezi Československým a Sovětským svazem se snažili organizátoři obou týmů tlumit různými setkáními během mistrovství světa. Proběhlo i tady v Bernu v 1971 po první polovině turnaje na sovětském velvyslanectví. Já si to pamatuju a nebylo to jediný mistrovství světa, kde jsme se setkali. Bylo to pak pravidelně, při každé mistrovství světa jsme se scházeli na velvyslanectví. A zkazky hovoří o tom, že s některými sovětskými hokejisty se dalo docela dobře debatovat, s některými vůbec. Já jsem se spřátel například s hokejistou ruským Jakuševem, který byl velký sympatiák, chytrý člověk, kamarád. A tohle mistrovství ale nebyl. Ivan Hlinka, jeho backhand a Konovalenko má problémy s tím pukem, který se mu trošku zdržel na hrudi. Myšakov zblokoval střelu a vypadá to, že kulhal na střídačku. Ragulin. Zase těžká přihrávka od sovětského beka. Uskin. Vikulov. Ragulin. Myšakov, tak ještě zůstává ve hře a Malcevová střela a skvělý holečkův zákrok. Tak tohle byl asi nejvíc ze všeho postře. Já jsem to ani teď dobře neviděl, protože to bylo tak rychlý, že jsem si ani nevšiml, co jsem tam vyváděl v té bráně. Ale zřejmě jsem mi nějaký základ povedl. Teď to vidím, tu střelu. No, se mi odrazila od nohy nebo od betonu? Já myslím, hokejka beton, ale ta hokejka byla právě podpořená chráničem. No. A ten přísun nohou byl důležitý, protože jinak by ta tvrdost střely asi převážela přes držení hole. Určitě. Takhle to proběhlo, no. Je dobře, že se to povedlo a že nebyl gol. Stále drží československý tým tříbrankový náskok. Holík. Cesta ven ze třetiny je stále obtížnější. Podívejte se, s jakou zuřivostí až sovětský tým, ale samozřejmě i technickými dovednostmi se snaží zvrátit stav zápasu. Teď je faul Bedřicha Brunslíka na Valerie Charlamova. Brunslík půjde na trestnou lavici a čekají nás ještě horké chvilky. Jinak československý tým byl na tomto šampionátu nejslušnější ze všech týmů. Dostal pouze 48 trestních minut. Ale zajímavé je, že pohár Fair Play dostali hráči Sovětského svazu a každý z nich od firmy Rolex hodinky s věnováním. Tak musíme uznat, že oni to potřebovali víc, ty hodinky, než jsme. Tohle byl faul Brunslíka, ale také speciální týmy, pokud o nich tak můžeme mluvit. Na začátku 70. let tvořili rozdíl v tomhle zápase. Československo využilo obě přesilovky. Sovětský tým se v početní převaze neprosazoval tak výrazně jako v jiných zápasech tohoto turnaje. Teď se to snaží zmínit Cigankov, Charlamov. Davidov zablokovaný, Cigankov z druhé strany. Jeho střela, Holeček má starosti, ale puk končí za brankou. Dojíždí ho Petrov. Petrova přihrávka sražená do opačného rohu, znovu Charlamov. Cigankov, proti němu Holík. Stále sovětská pětka kombinuje, přihrávka na Charlamova, kterou zastavuje Jiří Holík a vyhazuje puk ven ze třetiny. Zakázané uvolnění, československý tým může vystřídat. No vést ve třetí třetině 3-0, to se národnímu týmu proti sborné podařilo jenom jednou v historii před tímto zápasem. Takže to skóre skutečně unikátní v Ženevě. Československý tým si ho nechce pokazit. Sovětský tým nechce prohrát. Byla by to jeho první porážka v turnaji.
No, většinou jsme takovejhle náskok v poslední třetině si neudělali. Většinou jsme drželi výsledek zuby nechty, aby jsme dostali třeba víc jak jeden gol. Ještě rovnání hráčů na buli. Vyštichují se nám tady dvě patnáctky, Martiňuk a Černý. Složení přesilovkové pětice Sovětů dokládá, že Firsov byl skutečně vyřazen ze sestavy po své chybě před Fardovým golem na 5-2, což je tedy hodně zvláštní s ohledem na to, že Firsov byl nejenom člen All-Star týmu mistrovství světa, ale později dostal cenu i pro nejlepšího útočníka šampionátu. Černý s Fardou se snaží přerušit hru, ale Staršinov se jim do toho ještě zamotal. A přihrávka před branku a Suchý ještě v rybičkou vyhodil puk a svým typickým způsobem odfukuje po téhle další záchranné akci. Diváci skandují jméno jihlavského obránce. Vlastně, když vezmu klíčové postavy tohoto zápasu, tak na všech postech československý tým nakonec překonal své soupeře. Firsov utkání nedokončil, Suchý hrál čím dál tím víc a trávil na ledě úseky výrazně delší přes minutu. O brankářském souboji jsem mluvil. Jednoznačně Jiří Holeček překonal svým výkonem Viktora Konovalenka. Ale to všechno platí pouze, pokud jsou individuální schopnosti vloženy ve prospěch kolektivu. A přesně to se povedlo trenérům Pitnerovi a Kostkovi v přípravě na tento zápas a hráčům potom svým výkonem na ledě. Kombinace na středního hráče, to byl Myšakov a i tohle dokázala československá obrana vyřešit. Bedřich Brunslík už dostává pokyn, co má dělat po opuštění trestné lavice. Ženevské publikum, které si mohlo naživo v roce 1971 vychutnat tenhle velký hokejový zápas. Jan Suchý je stále na ledě, přichází k němu Holík, Martinec, takže Vladimír Martinec neobvykle navazování při hře ve čtyřech. Proti němu Malcev. Sovětský centr úspěšnější a Brunslík už skáče na led. Další skvěle odehrané oslabení od československého týmu, který už je tady kompletní. Lubčenkova střela, kterou schytal Suchý a znovu Jiří Holeček zalehl svého pomocníka před brankou. Tak kolik to bylo za tenhle zápas? 5 zblokovaných střel Tichého. No určitě, možná i víc. On za to dělal každý zápas, já jsem mu to teda nepočítal, ale bylo toho dost. Důležité bylo přikrýt obránce, aby nedostal trest za zdržování hry. O tom jsme mluvili. A výborně čistil prostor kolem. To je to dvojice Josef Horešovský. Farda a Petrov na buli. 3 minuty a 2 sekundy do konce zápasu. Machač. Další zakázané uvolnění. Sovětskému týmu se čas ale krátí. Znovu Farda a Petrov. Petrov už je hodně rozlícený a teď jak projíždí kolem Holečka, tak ho zasáhl loktem do hlavy. Rozhodčí si toho všimli a přerušují hru. Byla to taková nenápadná kolize, ale tady, Jirko, to vypadá na docela nepříjemný otřes. Já jsem to asi nečekal, že by se něco takového mohlo stát. Už se nevybavuju
jak velký zranění to tehdy bylo. Tady by asi dal loktem nebo hokejkou. Ne, pěstí. No rozhodně to byl úmyslný zásah podle opakovaného záběru. Normálně si myslím, že by měl být vyloučen do konce zápasu. Rozhodčí si všiml až následného pádu. Harry Martínek, populární masér národního mužstva, byl přivolán na led, aby poskytl první pomoc. A ještě jednou se podívejme na kontakt Vladimíra Petrova s Jiřím Holečkem. Ano, Petrov se možná snažil uskočit, roztáhl ruce v tom odrazu, ale tím pádem zasáhl našeho brankáře do hlavy. Já bych řekl, že mi dělal normálně pěstí. To je asi přesnější definice, ale teď už se zdá být všechno v pořádku. Jiří Holeček, nejlepší brankář tohoto mistrovství, může pokračovat. Na rozdíl od Jiřího Kochy, kterého vidíme v tomto záběru vzadu v hnědé bundě, pro kterého tento šampionát už skončil. Po třetí v krátké době buly mezi Richardem Fardou a Vladimírem Petrovem. Kuskin Pospíšil vrací puk zase na sovětské území. Davidov, Kuskin a Černý, mistr krátkých oblouků, znovu to dokazuje v útočném pásmu. Poslední přihrávku ale zachytil Michailov, Petrov, Novák a Josef Černý se snaží zašlápnout kotouč, nepovedlo se. Kuskin, nepřesná střela. Davidov z druhé strany taky netrefil bránu. Karlamov a československý tým může dvě minuty před koncem zápasu vydechnout. Kotouč si bere Boris Michailov, obchází Eduarda Nováka, při strčení od Karlamova jesličky Pospíšlovi, obrovská šance, výborný zákrok Holečka, Farda ještě odpálil puk a potom trefil ve snaze dostat kotouč ven ze třetiny Karlamova do obličeje. Valery Karlamov zasažený, kontroluje si to zranění a vypadá to na nějakou kravovou památku. Hra ale pokračuje. Rozhodčí si tohoto incidentu nevšimli. Ale další výborný zákrok Jiřího Holečka. A další vyhraný individuální souboj s Borisem Michailovem. Mě to bavilo. Já jsem se snažil. Čím víc toho chytíš, tím oni jsou nejistější. Přestanou si věřit. A to platí i do příštích zápasů. Jo, a to ještě kolikrát si bym řekl, dneska nemáš svůj den. Vrčně to zní asi moc hezky. A já děkuju za tuhle vzpomínku i za všechny ostatní na krásný zápas se Sovětským svazem v roce 1971 Jiřímu Holečkovi. Děkuju za pozvání a měj se hezky. Ahoj. Dochovaný záznam totiž skončí o 7 sekund dřív než tenhle krásný duel. Ještě uvidíme poslední šanci, kterou připravili Martinec s Bouslavem Šťastným pro Ivana Hlinku a skončilo to velmi těsně. Československo vítězí nad Sovětským svazem 5-2.
čosna v týchto chvílách děje u nás doma, vážení diváci. Výborně, výborně, Věrka. Krásná sestava, přátelé, krásná. Gól! Jsme majstří Evropy! Petiku, ještě nový gól! To snad není... Gól, Kubík! Výborně, přišel taky Jan Železný. A je to tady. Přepište dějiny, Česká republika vyhrála zimní olympijské hry v ledním hokeji. Nedomanský, po 23 letech je Československo znovu mistrem světa. V době jste byli zvyklí na mistrovství světa v ledním hokeji. Máme pro vás náhradní program ze Síně slávy. Tentokrát nás nebudou bavit hráči na ledě. Ale budeme se bavit my společně s vámi.